si to sem napojím. Tak. Prosím vás, je slyšet ta kytara? Jo. Neříkáte to schválně, aby slyšet nebyla. Dobrá. Tak, abych odpověděl na tu zajímavou otázku toho tazatele. Anonymního tazatele. Tak písničku pro komiks Jelita jsem nespožil. Ale mám tematicky podobnou písničku a ta se jmenuje Klobásy. Tak, abych vyhověl tomu tazateli, tak já ji zahraju. Dvě klobásy, lidé na ně cítí, kdo pak dá si s hořticí a chlebem, do kubáše čekají na Pepu nebo na Lukáše. Vonící, vonící klobásky spustí, na jazyk, na patro, sliny spustí, růžové a měkké, libovoučké, šťavnaté a křehké. A chutňoučké leží a leží, kdo si je koupí, poctivě jsou velké, silné jak dva sloupy, z kamenné udírny očlehnuty šmírem, koupí si je tamhle vysoký muž s knírem a sní je za krásného počasí. A žízeň pivem uhasí. Tak to je taková krátká. Děkuju. Já zkusím ještě jeden dotaz. Ten doufám už nebude se opravdu bude týkat komiksu. A, tohle je zajímavý. Tato písnička se mi velmi líbila. Máte tam ještě nějakou? Tak, abych zase vyhověl tazateli. Zahraju tematicky podobnou, kterou jsem složil dneska ráno, protože včera jsme s bráchou trochu debatovali dlouho do noci. Káva. Káva. Když ráno vstávám, dám si do ní cukru krystaly, aby tlaky v lebce přestaly, abych už byl zase v pohodě. Dneska spal jsem s hlavou v záchodě. Káva, káva, když ráno vstávám, káva, dám si do ní mlýt a kalíšek, k usrknutí zdvihnu malíček. Kofein probere mě jediný, v práci mám být už 2 hodiny. Káva, káva, když ráno vstávám, káva, budu pít, abych zdravý, svěží byl a fit. K tomu snad i režnou zakusím, do práce už chodit nemusím. Káva, káva, když ráno vstávám. Káva. Asi bylo, nebo máme ještě čas.